Čus lidi, vítám vás u toho videa. Dneska asi budu hodně rageovat, protože si jdem zahrát Geometry Dash. Jo. Už jsem si udělal nějaký charakter. Tak halo. Jsem takovej? Ano, měl. Tak jdeme na to. Jdeme hrát první level. Tak, doufám, že bude jednoduchý. Tak. Super, dobrý začátek. Počkej, ono se, aha. Ono se mačká jenom myší. Oh no. Pojď. Dobrý. Jo, každopádně v téhle hře hodně lidi žijou, to jsem asi říkal. Jo. Doufám, že nebudu rageovat. Dobrý. Jo. To se mi líbí. Bude se to štufovat. Bum. Tak. Máme první minci. Bum. Yes. Oh my goodness. Tady se to začíná stěžovat. Oh my goodness. Oh my goodness. Jejda. Druhou minci jsem nevzal. Yes! Oh my goodness! Jestli chcete, abych vytvořil svoje levely, dobře, můžu vytvořit svoje levely. A jdeme na dvojku. Doufám, že ji taky zvládnu na první pokus. Teda na první pokus. Ježíš, proč? Ono se to zrychluje. To si děláš srandu. Sorry, že já u toho nejsem tak moc schopný mluvit, ale já se mega soustředím na to, abych mohl všechno mít. Tak. Jo, aha, tam tady byly prachy. Jenomže já ty mince asi nebudu sbírat. To si udělám na nějakou jinou challenge. Oh, nahoře jsem prachy mohl vzít. 61% zbyl, můžeme jít dál. Počkat. Já vím, jak se brát ty prachy, takže teďka doufám, že se beru oboje dvoje prašule. I got this! Jeboj! Oh my goodness! Kde jsme vzali ty mince? Ne! Proč se to zrychluje? Čtvrtý pokus, dobrý. Ještě, že to není 61. nebo co to je? Opsala. Dobrý. Ještě jsem se uklidnil. Já se uklidňuju hodně to. Hodně rychle, takže... Poprčic. Ne. Tak nevím. Proč já neskáču? Může mi to někdo vysvětlit? Opsala. Jdeme radši na jiný level, potom se k tomu vrátíme, jo? Ano. Tak. Co tam mám dělat? Aha, tohle. Tak. Hop. 11%, dobrý začátek. Jdeme dál. Tady tenhle dlouhý skok je dlouhý. Dobrý.
tiki taki pom and rytk. Ježišmarja. Oh. Ale to je dobrý. Ale je to lepší. Ta songa je lepší. A mně to jde líp než to druhý kolo, což by tak mít nemělo. Mělo by to být těžší. No, uvidíme, co bude dál. Co to tady je? V hodě. Zkusím být nahoře. Prachy. O, 155. Mám modrých kuliček. Já jsem se nekoukala ani kolik mám pokusů. Potom až zemru. Doufám, že ne. Tak se kouknu. Asi nějaký 7., 6., nevím. Doufám, že 5. Ne, asi. Sice to zrychlilo, ale to vůbec nevadí. Já nemusím aspoň poslouchat do té hudby. 8. pokus, dobře. Tak to ten 5. asi 9. nebude. 5. to nebude. Bude to 9. Já fakt hodně melu. Já hodně kecám. Takže to nemusí být dobrý. Teď doufám, že se to nebude zrychovat, protože teď už je to pomalý až dost. Teď už je to pozadu až dost. Budu se držet nahoru. Co to bylo? Já jsem to chtěl přeskočit, počkat, zkusíme to přeskočit, jestli to asi nepůjde, ne? Ne, to nepůjde. Můžu přeskočit jenom 3. Ale teďka to docela pasuje. Až tady na tohle. To vůbec nevadí. Co to bylo? Já jsem chtěla jenom tlačit trošičku, jo. A ta hra zase chtěla být rychlejší. Hro, já neplatím za to, že chci být co nejrychlejc na konci. Já chci hlavně to zvládnout fair a ne rychle. Rozumíš? Asi nerozumí normální lidský řeči, rozumí počítačový technologický řeči, jenomže já to teďka nechci napsat, já to chci naskákat. To je právě to nejhorší. Já zvládnu takhle 20 pokusů a pak jdeme na další level, jo? Teďka jsem to zvládl tak. Teď to vypadá nadějně. Takhle daleko jsem ještě nebyl. Teď jsem neviděl, kolika ty pokus. 21. Kolik jsem říkal? 21? Teda 20. 20 jsem si říkal. Ale ty jo, najednou takhle prostě bombastický. Sice jsem se trošičku zasekl, ale... Dobře. Kamera mi říká, že konec, takže ještě se stihnu zloučit. Tak čus. Uvidíme se u dalšího videa a já jdu dělat levely. Takže čaukes.
a příště se uvidíme u dalšího levelu, jestli to vůbec bude. Jo. Čaues. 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 Kolikrát jsem to už řekl? Okay.